Potřebuju novou židli. Hello, hi, čau, zdarec. Jo, zdravím vás u tohle z toho videa a v dnešním videu se podíváme na to, co převážně vás, ale i mě sere na lidech. Na mém Instagramu jsem se vás ptal, co vás sere na lidech, napsali jste mi tam toho celkem dost. A v dnešním videu si je přečteme, společně si na to zareagujeme, jestli to sere třeba například i mě, jestli to dělám já. A to je celá pointa tohle videa. Musím říct, že mě hodně překvapilo, kolik z vás mi tam jako něco napsalo, co vás sere. Takže mi hoď follow na můj Instagram, ať vás tam je příště víc. A třeba z vaší odpovědí budete v dalším videu, kdyby vás to bavilo. To mi můžete napsat do komentářů, jestli mám natočit druhý díl. Jejich povrchno. Já jsem se díky bohu asi nikdy jako nesetkal s člověkem, který by se ke mně choval nějak povrchně. Jediný, kdy se mi to stalo, jsou nějaký úřady a tady tyhle ty státní orgány tam prostě je povrchní jako každej. Nechápu, co ty ženský mají za problém, kolikrát si tam jdete řešit nějakou věc jako poprvé v životě a oni jsou nasraný, že prostě vám chybí nějaký papír, že někde nemáte něco vyplněný. Kámo, já tam jsem poprvé, chci si něco vyřešit, vole, nevím, co všechno k tomu mám. Pomož mi reálně, od toho tam seš. Když jsi v buse a někdo se tě zeptá, jestli ho pustíš sednout a přitom tam mají volné místa. Stalo se mi to několikrát, že si ke mně někdo přisedl, ten se teda vůbec jako nezeptal, což to mi je jako jedno, jo, pochávat prostě jako si chceš sednout, sedni si, jako to místo není moje. Ale kámo, když máš někde volnou dvojsedačku, proč si sedáš ke mně? Proč to máš zapotřebí? Já nejsem kontaktní člověk, já nepotřebuji, aby někdo vedle mě seděl, když máš někde jinde volný místa. Nechápu tuhle tu logiku lidí a sám bych to jako v životě neudělal, že bych si jako jen tak random sedl za někým, když bych si mohl sednout někam, kde nikdo není. Že nezdraví. Musím říct, že tohle se mi dlouho nestalo, ale prostě klasika, jdete někam do obchodu a týpka, co tam pracuje, tak ji pozdravíte a ona vám zpátky jako neodpoví. Já neříkám, mohla mě přeslechnout, jo, neslyšela, ale kámo, když skoro spolu navážeme jako oční kontakt, tak mě pozdrav zpátky. Úplně si teda na tom nezakládám, že bych jako tu typku nebo daný obchod musel jako vyhlásit, že prostě a váš zaměstnanec nezdraví. Je mi to šumák. Jen je to prostě v tu chvíli takový jakože OK, já jdu pryč, já tady nemusím být. Když mě bezdůvodně probodávají očima. Tohle je věc, kterou dělám jako spíš já, než bych jako všude, kudy projdu, jako byl jakože bombastic side eye. Tohle se mi občas stane, že jako někde mě někdo pozná, asi mě úplně nemají jako v lásce a jsou jakože fuj Dvořák. Určitě bych se nedivil, kdybych to jako někdy taky udělal, že bych někoho jako probodl očima. Ale když mě někdo probodává očima, tak je to pro mě takový spíš jakože jejich problém. Mě to nějak netrápí. Na lidech mě serou lidi obecně. Tady nemůžu jinak než souhlasit. Já fakt strašně nerad jako chodím ven, nerad jako jsem mezi lidma, chodím mezi lidi, nerad se vystavuju jako prostorům, kde je spousta lidí, prostorům, veřejném prostorům. Jo, že bych šel třeba jako sám na Václavák nebo do Primarku, to úplně u mě jako nehrozí. Ty lidi se motaj, nejsou schopný uhnout, nedej bože, aby mě někdo potkal a pronásledoval mě. Prosím, nedělejte to, přijďte si za mnou normálně pro fotku, já vás neukousnu. Ale co nenávidím je to, když prostě mě někdo někde pozná a chodí za mnou a nepřijde, jen mě prostě pronásleduje. Proč bys to dělal? Když nevíš, že se chodí vpravo, já to úplně nenávidím. Když jdu po chodníku, nějaký typek jde naproti mě, kamo, vyhnem se prostě levým bokem. Prostě jak auta na silnici, já půjdu doprava, ty půjdeš doprava a krásně se vyhnem, než se tam jako bude motat, kdo jakou stranou půjde. Nebo prostě když jdete a chcete někoho předběhnout a prostě ten člověk nebo ta skupinka lidí jde roztáhla prostě přes celý chodník. Kamo, tam chodí i jiný lidi. Choďte po straně. Když nechodí včas a máme sraz třeba v 12.30 a dojdou ve 14. Na jednu stranu to nenávidím, když máme nějaký domluvený čas a prostě ten člověk tam přijde pozdě. Na druhou stranu já jsem úplně chodící existence toho chodit jako někam pozdě. Není to u mě tak extrémní, jako že bych přišel o hodinu a půl pozdě, to jako ne. Ale takových 10, 15, 20 minutek je u mě taková jako klasika. Ale je to podle toho, jak ten meeting je prostě důležitý, jo, jak kam se potřebuju dostat autobusem, jak ho stíhám a takhle, jo, takže je to takové jako. Furt si to dokážu nějak odůvodnit, proč jsem na daný sraz přišel pozdě. Když mi říkají, co mám a nemám dělat. Kamo, ano, jakože proč bys mi rozkazoval? Jaký k tomu máš důvod? Ty mi nebudeš říkat, co já mám dělat. Samozřejmě není to myšleno jako když jsem v práci a prostě nadřízený mi řekne, že mám jako něco udělat, jo, to je úplně něco jiného. Ale je to třeba, když vy se jako uráčíte víc pokoje, že prostě půjdete třeba například jako vyskládat myčku a mamka zrovna v tu chvíli, co vy jdete k té myčce, řekne, běž vyklidit myčku. Kamo, nebudu to teď dělat. Já to šel udělat ze své dobré vůle, ne, že jako ty mi to řekneš a já to udělám. Takhle to nefunguje. Samozřejmě tu myčku vyklidím, ale už je to takový jakože ne. Příště to prostě nedělej. Když jim smrdí z pusy, já chápu, že se to jako může stát, ale já kamkoliv jdu, tak já si nedokážu představit to, že bych jako tam šel, jako někam s někým se vidět a předtím si jako nevyčistil zuby. Já kamkoliv mám jako jít a s někým se vidět, tak já nevyjdu z baráku, dokud si jako nevyčistím zuby. Ale jsem zase v tom jako tolerantní, že když někomu jako smrdí z pusy, zatím se mi to jako určitě se mi to jako v životě stalo, ale za poslední jako XY let jako ne, tak si jednoduše od toho člověka držím odstup a jsem v klidu. Že mají moje videa z roku cca 2021 a zveřejňuje, i když ty vole já nechci. Tohle směruje mě to asi jako jedno, protože já se furt jako nějak natáčím s kamarádama, děláme
A to, že to jednou jako někdo zveřejní na moje narozeniny, s tím se prostě počítá. Věc druhá je, jestli to někdo zveřejní jako jen tak, jakože hahaha. Ne, není to hahaha, prostě to nedělej. Ale když je to třeba na té narozeniny, tak je to jakože cajk. Jo, sranda. Trošku. Ale chápu, že pokud nechceš a i přesto tvoje rozhodnutí jako to udělají, tak jako chápu, že... Proč bys to dělal? Když ti někdo řekne, že nechce, tak prostě nechce a nedělej to. Já třeba cokoliv, co zveřejní na můj Instagram, no takhle, tak se kolikrát i těch lidí jako zeptám, že hele, můžu to zveřejnit, jo. Vypadáš tam dobře, nebudeš se cítit trapně, když to zveřejním. To by měl dělat každej. Jakoby já nerada chodím mezi lidi, takže docela všechno, ale asi hlučnost. Tež nemám rád, když někde potkám jako třeba v obchodě, jakože když lidi tam jako mluvějí jako nahlas, nebo je tam prostě nějaká parta lidí, co se jako chovají nadměrně hlučně. A je to jako takový jakože, proč bys to dělal? Buď ticho, Ale sám mám asi někdy tendence být takový jako hlučný na veřejnosti, jo, nebo je prostě sranda takhle, takže to jako chápu, ale je to pro mě takové jakože... Někam jdu a najednou se ten člověk zastaví uprostřed dveří nebo cesty. Ano, já to nesnáším tohle z toho, že někam jdu. Prostě jdu po chodníku a ty lidi se najednou jako z ničeho nic zastavijou. Jak tě to napadlo se zrovna zastavit uprostřed chodníku, kde jde prostě miliony lidí? Kamo, lidi jdou za tebou. Nedělej to, jdi na kraj prostě. V tomhle videu asi budu hodně říkat prostě, takže to můžete někdo z vás počítat a pak mi to napsat do komentářů. Ale ano, tohle je přesně jedna z věcí, kterou fakt na lidech jako nejvíc nenávidím. Nadávaj. Tohle mi jako zrovna nevadí, pokud někdo jako mluví a má vyplňující slova jako vole a tady tohle sto. Protože já když mluvím, tak je to samé vole, kámo a tady tyhle ty dvě slova, to je úplně moje jako. Není to, že bych to myslel jako na toho člověka, že bych někomu říkal jako vole. Jen je to takový doplněk té věty, kdy chcete, aby ta věta zněla tak jako líp. Nějak důrazně. Chápem? Teď rozprávám já, ale nikdo mě nepočúvá. To jsem úplně přesně já, na mě můžete mluvit a já v půlce vaší věty si vezmu telefon do ruky a přestanu vnímat. Mám s tím docela problém, vždycky si myslím, že to jako uvnímám to, co mi říkáte a pak zjistím, že vlastně vůbec nevím, o čem jste mluvili. Snažím se to odnaučit, myslím, že mi to jako úplně nejde, ale snaha se cení. Zároveň, když to někdo udělá mě, tak samozřejmě jsem nasraný, že jo, jak jinak. Já tobě můžu, ty mě ne, známe to. Ale já jsem hodně takový, že mě jako v půlce té věty prostě začne zajímat něco jiného. Že venku jede nějaký hezký auto, že na obloze letí letadlo a nebo někde, já nevím, proletí pták. A v tu chvíli já jsem jakože nevnímám. Homofobie. To je něco, s čím já se jako na veřejnosti úplně nestýkám, nebo nemám kolem sebe okruh lidí, co by byli jako nějak homofobičtí. Jak když už se jako setkám s homofobním člověkem, většinou na internetu, tak mě spíš jako fascinuje to jeho jako myšlení toho, jaký má jako na to pohled. Prostě typci použijou b***nosku. Proč? K čemu? Tohle z toho mi jako nikdy nepůjde do hlavy a nikdy to nepochopím. Jinak jestli LGBT někdo nemá rád, tak jako já ti to rozmlouvat nebudu. Ty se tu rozčiluješ na tu plnou Když nechodí rovně a naráží do mě furt. Kámo, tohle já nenávidím snad asi ještě víc, než když se někdo zastaví uprostřed chodníku. Já prostě jdu a já už jako automaticky jdu před toho člověka. Já nechodím, když jdu jako s kamarádem, tak mi nejdem takhle vedle sebe, ale já jdu prostě jako takhle. Já nesnáším, když jdem vedle sebe a nějak se prostě jako žducháme. Narážíme do sebe, nebudeme jako křivě. Prostě běž rovně. Moji kamarádi si na to vždycky jako stěžují, že jdu 2-3 kroky před nima, ale já jenom nehodlám furt jako do sebe narážet a žduchat se. Mám rád svůj komfort a nikdo mi ho nebude narušovat. Sere mě, když mám plný úložiště, i když jsem si vymazala spoustu věcí. Ano, to je úplně teď můj telefon, já si smažu prostě 3000 fotek. Zapnu foťák a ten mi hlásí plné úložiště. Kamo, kde máš ty 3000 fotek, co jsem smazal? Ty už je v sobě mít nemáš. Začni fungovat tak, jak máš. Nemáš důvod být plnej. Když na mě někdo furt kouká třeba v metru, já se snažím co nejvíce vyhejbat MHDčku, protože nenávidím lidi. Ale když už mě někde někdo potká a kouká na mě takovým tím side eye, kamo, já vás vidím. Jo, nejste úplně tak jako nenápadní, toho by si všimnul úplně každý. Ale chápu toho, nechci, aby to vůbec jako vyznělo zle. Já teď, když potkám někoho známého, tak jako se na něj podívám, ale není to takový jako, že jo, buďte v klidu, potkali jste mě, dobrý, ale stačí se chovat v klidu. Že si neumývají prdel. Úplně nevím, jak by si toho měl jako na lidech všímat. Jako jestli přijdete za někým cizím a zeptáte se ho jako umyl si z prdel, tak to jako chápu, ale tohle je asi věc, co mě na lidech úplně jako neštve. Úplně se o jejich prdel jako nezajímám, když se potkáme nebo když někde někoho potkám. Prostě když si někdo doslova sebevědomě krkne. To dělám já samozřejmě před svýma kamarádama, ale my jsme na to jako zvykli, jo. Samozřejmě, když jsem před někým jako cizím, tak buď se jako omluvím, když mi to ulítne, anebo je to takové jako, že to nedělám. Ale když jsem někde v cizí partě a někdo se jako přede mnou krkne, tak je to takový jako, že proč bys to dělal? Spíš víc nenávidím, když si někde jako sebevědomě prdne, jakože v nějaké skupině přátel nebo někde, jakože kamo, já chci dýchat, nedělej to. Mlaskání a srkání. Ano, já chápu, že někdo srká, když má třeba horkou polívku, ale prostě počkej, až vychladne. Jaký máš důvod to jíst jako horký a srkat u toho? A mlaskání to je úplně... Zavři hubu, nedělej to. Neumíš jíst normálně? Když neumí dodržovat osobní prostor. Kamo,
Ano. A zase, proto chodím 2-3 kroky jako před kýmkoliv, s kým jdu ven. Mám rád svůj osobní prostor a nehodlám o něj přijít. Pomalá chůze, zastavování uprostřed uličky, sprostá mluva. Pomalá chůze, to je úplně něco, co mě dokáže jako vytočit. Já mám dlouhé nohy, chodím všeobecně rychle a chápu, že lidi chodí pomale. Já to akceptuju, já to toleruju. Ale když jdeš jako pomale stylem, že jako chceš chodit pomale, já neumím chodit pomalu, jo? Neumím chodit pomalu, prostě moje normální rychlost je rychlá chůze. To je u mě rychlý, znamená normální. A teďka, když já jdu ven s člověkem, u kterého normální je pomalý, o důvod víc, proč nechodím s lidma ven. Takový ti starší lidi, co potahují hleny na veřejnosti a úplně extrémně nahlas. Ano, prostě taky to... No tak tohle ne, ale určitě to znáte, jak úplně tahají prostě extrémně přes ten nos a pak udělají takový... Seš na veřejnosti, proč bys to dělal? Chápu, že nemáš kapesník, já občas tež jako popatahuju, ale je to takový jakože... A snažím se být tolerantní k lidem, co jsou okolo mě. A než si tam začnu potahovat prostě týden starý hlen, jakože koukejte, co v sobě mám. Ne! Ostatní hledají chyby, ale sebe vnímají bez chyb. K tomuhle nemám co říct, protože to jsem přesně já. Kávo, všichni jste špatní, jen já jsem dobrý. Ne, samozřejmě to tak není, ale když se jako něco stane, tak já jsem jako... Kámo, můžeš za to ty? Já bych takovouhle chybu v životě neudělal. A přitom je úplně nejvíc očividný to, že to je jako moje chyba, že za to můžu já. Ale nerad uznávám chybu, takže jsem takovej. Kouření, nesnáším to nechutně a je to strašný se v tom nadechnout. Já tež nesnáším jakoby smrad z cigaret, ale je to takový, že už jsem si asi na to jako časem zvyknul a úplně mi to už tak jako nevadí. A řekl bych, že s kouřením se jako v mém životě setkávám jako úplně minimálně. Ale když je někdo takový, že si jako v mé blízkosti zapálí a pak mi to fouká přímo do ksichtu, tak to je takový jako... Kam dostaneš kopačku? Když mi skáčou do řeči, to jsem úplně přesně já mám tendenci ke každému slovu, kdo co řekne, tak říct jakože jo, to znám, tam jsem byl, jo, všechno vím. Doufám, že to není tak extrémní, jak to tady popisuju, ale vím, že jako jsem takovej jako skákavej. Ale zase jako toho člověka rychle pustím k tomu tématu, jako co mi chtěl doříct, jen k tomu řeknu jako svůj poznatek a čau. Už držím hubu. Ničí přírodu, všem jde jenom o prachy. Pokud je to myšleno, že třeba nějaký firmy a takhle, tak jakože jo. Ale co si budeme peníze hýbou světem, tak to bylo, tak to je a tak to bude. A bohužel někteří lidi se nezastaví ani před tím, že pak jednou něco bude prostě nezastavitelný. Třeba jako globální oteplování. Předbíhání. Ano. Proč bys to prostě dělal? Přišel si pozdě, tak jako zůstaň tam, kde šahá jako nějaká řada. Ale když někde stojíte frontu a nějaký člověk vás začne jako přebíhat, nebo ne vás, ale zbytek jako lidí, to by to není blbý, já tu tady stojím, tak ty stůj taky. Je aktivní a neodpoví. To jsem já, že třeba neodepisuju, i když jsem jako na té dané aplikaci, ale já jsem třeba na Instagramu píšu si s lidma a pak najdu třeba do Reels, jo, nebo si projíždím tu lupičku a zapomenu na to, že jsem si s někým psal a pak ten telefon vypnu a čau, bohužel. Omlouvám se. Nebo mám na počítači furt jako otevřený okno Messengeru, takže já budu svítit furt zeleně. Není to takový, že bych ignoroval jako záměrně, ale bohužel nějak se to stane. Ale též to nesnáším, když někomu napíšu, svítí zeleně a prostě mi neodpovídá. Kavo. Halo. Že lžou a neumí jednat napřímo. Dead me. Mně je blbé napsat, že jsem jako líné prase, když jsem měl s někým něco domluvené a pak mu napsat jakože hele, mě se vlastně jakoby úplně nechce. Tak to je taková věcička, v které já občas jako lžu, ale pak si vlastně řeknu, že mám jako tolerantní kamarády a že oni to pochopějí, že mě znají moc dobře, že jsem líný prase a budou to akceptovat, takže snažím se to nedělat. Ale když se někdo mě vymlouvá jako moc okatě, že jako kamo, nedělej to, já to vidím, tak to se mi jako nelíbí. Tohle by bylo z tohle videa všechno, dolů do komentářů mi můžete napsat, co vás třeba například sere na lidech, ale ještě tady nezaznělo a já se budu těšit někdy třeba u druhého dílu. Čau.